My jsme slavili Vánoce a nikoli v Chanuka, a měli jsme stromeček a já nevím, co všecko. Ta tradice u nás byla dosti velká, protože děde, babička pohra, pocházela z rodiny Vohrysků, babička z matčiny strany. A její bratr Viktor Vohryzek, byl český spisovatel a právě ne sice zakladatel, ale řekněme jeden ze spoluzakladatelů českožidovství. Sice z počátku, ale to už hodně dávno jsme slavili některé židovské svátky, ale to nějak postupně upadalo nijak pod vlivem politiky, nebo prostě tou úplnou aklimatizací do toho českého života. Teprve když nastal Mnichov, tak dokonce Pozdější právník, doktor Hrouzek, snad to smím jmenovat, který ještě asi pár dní předtím byl u nás, a teď jsme probírali politickou situaci. Jako mladí studenti jsme politizovali, a když jsem přišel pak v den si kapitulace Mnichovské, potom do školy, tak on si on si mě dobíral a velice ošklivě a vysmíval se mi, my židi, že budeme muset zmizet a já jsem to tehdy dost dobře nedovedl ani pochopit. Pro mě to bylo něco úplně nového a přišlo to úplně, řekl bych, rázem den ze dne. Když mě se septymi vyhodili, když jaksi židé nesměli chodit dál do školy, do ško, zvláště středních, tak je dost typické, jak se u nás o věcech uvažovalo. To už bylo zlé, protože já jsem maturoval v roce 41, čili 40. Já měl staršího bratra o rok a ten maturoval v roce 40. A to snad je velice příznačné, protože jsme měli v Praze velmi bohatého stříčka, lékaře, Nedávno vzpomínali nějací pacienti, z Proseku, on, on bydlel ve Vysočanech, tam co je lékárna, Brídlova lékárna, a ten měl jaksi dost peněz, dost možností, takže zaplatil mému bratrovi útěk do Švýcarska. Ale rodinná rada rozhodla, že, že vzdělání je nade vše a proto on musel nejdřív maturovat. A to se mu stalo osudným, protože právě v době, kdy maturoval, vypukla ne válka, ta už bylo, nebo štažení německo-francouzské a Francie padla a ten útěk do Švýcarska jak si také padl. Se mnou to bylo podobně, protože rodinná rada usoudila, že maturitu mít musím. Někteří lidé tehdy utekli a prostě odnesla to celá rodina, byla zavřená, velice trpěla, takže jsme nevěděli, co nás čeká a protože jsme nechtěli své rodiny uvrhnout do toho neštěstí, tak jsme to nakonec vzdali v domění, že brzo bude konec války, protože Němci nejsou schopni koalici francouzsko-anglické a potom No, nevím kdo kdy se to táhlo, no, tak řekněme do roku 1941 koalici sovětsko-anglicko-americké odolávat, takže jsme se vzdali toho té naději na útěk, té možnosti útěku se dobrovolně. Říkám, musel bych psychologicky studovat své tehdejší naladění, jestli to nebyla pohodlnost, jestli to nebyl strach, Protože ten útěk potřeboval zdánlivě víc odvahy, než zůstat doma. To je věc, kterou lidi dneska nedovedou pochopit.